Přiznávám, že na tyhle nože jsem dlouho koukal v nabídkách, že byly poměrně drahý, ale fascinovaly mě jednak tou rukojetí, která vás přitáhne, to nádherný, to je jakýsi kyrnit, ten materiál, old denim kyrnit. No a tohle je to překvapení, když to přišlo, jak to krásně padne do ruky. A je to přesně ten typ těch starobylejch EDC, takových těch zdivočelejch příboráků, jako já mám rád. Dal bych tomu jiný pouzdro, protože tohle to je opravdu, to je taková skautská klasika. Tenhle by si zasloužil něco kompaktnějšího, ale určitě v kůži. No a parádní EDCčko. 440C. Pěkný uchop a nádherná struktura těch střenek. Ten mě potěšil, když na tom, na té rukojeti je teda výrazný bříško. To snad nepamatuju nůž, který by měl takový pupek. Odulej. Možná potom je taky tak sympatický, že jsme si podobní. Opravdu krásný nůž. Klasický trade knife. Pouzdro je jednoduchý.